Malý princ napsal Antoine de Saint-Exupéry, načetl Tomáš Lužanský. Věnování Leonu Werthovi. Odpusťte, děti, že jsem věnoval tuto knihu dospělému. Mám závažnou omluvu. Ten dospělý je můj nejlepší přítel. Mám ještě jednu omluvu. Ten dospělý dovede všechno pochopit, dokonce i knihy pro děti. A mám ještě třetí omluvu. Ten dospělý bydlí ve Francii, trpí tam hladem a zimou. Velice potřebuje, aby ho někdo potěšil. Nestačí-li všechny tyhle omluvy, rád věnuji tuto knihu dítěti, kterým kdysi ten dospělý byl. Všichni dospělí byli nejdříve dětmi, ale málo kdo se na to pamatuje. Opravuji tedy své věnování Leonu Werthovi, když byl malým chlapcem. První kapitola Hroznýš. Když mi bylo 6 let, viděl jsem jednou nádherný obrázek v knize o pralese, která se jmenovala Příběhy ze života. Na obrázku byl Hroznýš, jak poliká šelmu. V knížce stálo: Hroznýši svou kořist nežvíkají, polikají ji celou. Potom se nemohou ani hnout a celého půl roku spí a tráví. Hodně jsem tehdy přemýšlel o dobrodružstvích v džungli a také se mně podařilo nakreslit pastelkou první kresbu. Vypadala jako hnědý klobouk. Ukázal jsem své veledílo dospělým a ptal jsem se jich, nahání-li jim má kresba strach. Odpověděli mi, proč by klobouk naháněl strach? Ale on to nebyl klobouk. Byl to Hroznýš, jak zažívá slona. Nakreslil jsem tedy vnitřek Hroznýše, aby to dospělí pochopili. Oni totiž potřebují vždycky nějaká vysvětlení. Má kresba číslo 2 vypadala jako slon na procházce přikrytý plachtou. Dospělí mi však poradili, aby nechal toho kreslení otevřených a zavřených hroznýšů a zajímal se raději o zeměpis, počty a mluvnici. Tak se stalo, že jsem se v 6 letech vzdal skvělé malířské kariéry. Neúspěch. Sample complete. Ready to continue?